Prvek ustupující opice nyní vidíte v základním provedení s důrazem na nasměrování chodidel a boků, přenos váhy a přesné časování. Teď se díváte na pokročilé a uvolněnější provedení. Všimněte si jemného rytmu, který se projevuje v pažích. Provedení formy závisí také na znalosti bojových aplikací. Takto vypadá bojová aplikace prvku ustupující opice.